Na startu se vzájemně povzbuzovali ještě jako cyklisté. V cíli už ale o sobě mohli všichni hrdě prohlásit, že jsou opravdoví bajkeři. Závod Škoda Auto Dolní Morava byl svou náročností na techniku skutečně takovou bajkerskou maturitou. A pokud někdo přece jen propadnul, nic se neděje. Stejně jako u té školní maturity, totiž bude moct složit reparát v září na podobně náročném závodu v Harachově. Ale nepředbíhejme a vraťme se zpátky do hor zážitků. Očekávám, že to bude extrémně náročný, ale myslím, že si to užijeme. Bude hezký, takže bude to poctivý boj. Věřím, že všichni se zhostí té trati perfektně. Všichni se toho samozřejmě bojí, ale já si myslím, že si to všichni užijeme a bude to krásný. Je to tady poprvé, takže jedeme si to užít a teď je to jedno, kdo vyhraje. Sám to tady znám docela dobře, takže vím, že to bude velice těžký a jsem zvědavý, jaký bude výsledný čas vítěze, protože nikdo netuší, za jak dlouho se první vrátí z lesa. A protože my už to víme, nebudeme vás napínat. 100-kilometrovou trasu A s převýšením bezmála 3,5 tisíce metrů zdolal vítěz za 5 hodin a 34 minut a jeho jméno Marek Raufus. Rafan, který tímto vítězstvím jen potvrdil své průběžné vedení v celkovém hodnocení seriálu. Já jsem si to maximálně užíval, kolikrát, myslím, že každý z kluků, co jsme jeli s Káňou a Sádlíkem, každý prošel nějakou krizičkou. Ale mně se strašně líbily takové ty trailíky přes ty českopolské hranice, tak to bylo bomba. Není to třeba v UCI sérii, což si myslím, že je závod tomu hodnej, protože ta náročnost je fakt jako dost brutální. A bomba, dokonce s osobním rekordem, to byla i pro druhého v cíli, Michala Kaněru. Během 100-kilometrové dřiny totiž spálil 3600 kalorií. Jen pro představu, toto množství spálí běžně pracující člověk za den a půl. Tenhle budík vozím asi 4 roky a mám tady jakoby rekord spálených kalorií, takže asi to dneska docela žralo. No. Jsem fakt jako vyklepaný, jako úplně to ta vidlice nebrala. Říkám už, jsem měl takový křeče do rukou, že jsem nemohl ani držet páky brzdový, už jsem to chtěl pouštět, říkal, já už to znám pustím. Stupně vítězů na trase A pak doplnil Filip Adel, vítěz minulého závodu ve Stolových horách. Tady v Čechách si doufám říct, že nic podobného moc není, protože tady ty kopce opravdu jsou dlouhý, je to těžký. O hodinu a 20 minut déle než nejrychlejší muž pak zdolala 100-kilometrovou trasu maratonská specialistka Milena Cesnaková. No je to tady krásný, to jako co budu povídat, výhledy byly nádherný, to teda kraj je to fakt luxusní. Musím říct, že to bylo asi nejtěžší kilo, co jsem měla na kole, jako jak výjezdama, tak sjezdama a tím, že tam bylo i mokro, všechno. Jako některé sjezdy byly dost na morál, no. Někde na tom 80. kiláku, člověk byl dost prošitej. Ale jako trať pěkná, no, fakt poctivý maraton. Komu se nelení, tomu se zelení. I tak by se dala popsat první line trasy B na 55 kilometrů, v níž se představili členové nového cyklistického klubu u nás, We Love Cycling Club. Jsme si řekli, že by bylo prima přijít s nějakou myšlenkou
klubu, který by poskytl zázemí srovnatelný elitním jezdcům, ale hobíkářům, lidem jako jsme my, který nejezdí vepředu jako do prvních 20, ale bereme to tak, že nás to baví, cyklistiku máme rádi, věnujeme se jí ve volném čase, ale nic zásadní už nedokážeme. Černozelený dres oblékl i olympijský vítěz Dominik Hašek, moderátor sportovních novin Štěpán Sokol či bývalý reprezentant v cyklokrosu Zdeněk Mlynář. Myslíš si, že We Love Cycling si bude zpívat i v cíli? No tak to bych hrozně rád, no, ale bude to náročných 50 km. Teďka jsem si bavil, že jiný přívlastky než prudký, náročný, extrémní jsem tady dneska dopoledne neslyšel. Musím říct teda, že se těším na ten závod, ale taky. Slyšel jsem od rána jenom bacha, extrémně těžký sjezdy, extrém těžký závod. No, uvidíme, snad to bude dobrý. Aktuální forma je tak 15 kg, 20 kg navrch, takže to nebude žádný met, ale je tady krásná příroda, takže jedu si užít nějakou bajkovačku a uvidíme, na jaký výsledek to bude stačit. Že je název obce Dolní Morava dost zavádějící, poznali závodníci hned po startu, kdy se vydali do prvního kopce ke stezce v oblacích, aby následně objeli Králický sněžník a pokořili nejvyšší vrchol závodu 1326 metrů vysoký Malý sněžník. Rybník všem nakonec vypálil mistr Evropy v cyklokrosu Lubomír Petruš. K vítězství se prokousal za 3 hodiny a 4 minuty. Z žen byla nejrychlejší Eliška Běloušková. Bylo to pěkný. Bylo to poměrně náročný profilově, ale nicméně snažil jsem si rozvrhnout cíly a to se mi povedlo, nikde jsem to nepřepálil. Někde ve druhém výjezdu kluci začali mít problémy v technice, v bahně. Tam jsem se oddělil a vlastně celý závod jsem si už držel svoje tempo. Zatímco většina z nás nosí domů z lesa houby, Dominik Hašek tak to netroškaří a do cíle si z lesa vozí holky, tedy alespoň na Novakapu tomu tak bylo. Měli jsme štěstí, že jsme se tam 4 lidi dali dohromady a tady kamarádka mě pak trošku otáhla, ona byla lepší z kopce a já jsem tak nějak se držel do kopce. Ne, bylo to krásný, jsem rád, že jsem v cíli. Já jsem ráda, že jsme to přežili ve zdraví a to je tak jediné, co vám k tomu můžu říct. No takhle, čekal jsem to, že to uděláte trošku těžší tu trať, jako. Ne, bylo to fakt náročný, jako já jsem třikrát asi jsem to chtěl vzdát, ale nebylo kudy se vrátit, tak jsem to musel dojet, ale jsem vyřízený, ale pěkný. Jsem rád, že jsem mohl být tady na těch závodech, protože je perfektní zázemí, perfektní trať. Byla trošku náročnější, než jsem očekával, byť jsem toho taky zažil už hodně, ale ty kameny mě trošku dostaly. To bude takový zábavný. S trasou B se úspěšně popasovali i závodníci z integrovaného záchranného systému, kteří díky zdravotní pojišťovně ministerstva vnitra startují na Novakapu zdarma. Zlato zacinkalo u hasičů Královéhradeckého kraje. To 16-kilometrovou nová jízdu doslova prolétl Aleš Pelčarský. Ke zlatu mu ale pomohly technické problémy jeho soupeře. Jo, bylo to dobrý, náročný, docela kopcovitý a technika teda tady ke konci, teda ten umí perfektně techniku. No. Prorazil jsem to tady vlastně v té čtyřkovité pasáži těsně před koncem. Vlastně vedl jsem závod a tam se mi to stalo. A tam se dostal defekt a už mě předjeli. Nejrychlejší ženou na stejné trati byla Aneta Staňková. Nová jízdu bez problému pokořil i Vladimír Vele. Tomu ale pomáhal elektromotor v novém kole, které vyhrál v soutěži We Love Cycling. Trasa byla zajímavá, hezký prostředí. Dá se říct, že do kopce se jelo líp než z kopce, když jsem se pomáhal s motorem. Medaile ale samozřejmě cinkaly i v dětských kategoriích. Zatímco nejmenší prckové soupeřili jen v cílové rovince, starší děti si to rozdali na nedaleké sjezdovce. Tak tohle byl jeden z nejtěžších závodů, který jsem kdy jel a hodně kopců a i drsný sjezd. Já jsem spokojený, konečně zase ta cinkalo, ale furt musím zlepšovat a zlepšovat. Až budu nejlepší na celém světě, chtělo by se dodat. Hlavní cena, kola od firmy Herr.